večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Nová doba má nové výzvy. Nevím, jestli jste zaznamenali, že i velké světové společnosti, jako je Google a Facebook, chtějí bojovat proti falešným zprávám, protože vlastně v rámci toho informačního běsu, který se na nás valí z internetu, je spousta zpráv, které jsou falešný, prolhaný, nepravdivý, a Google, Facebook, ale i další začínají vymýšlet systém a způsob, jak eliminovat ty falešné zprávy, jejichž obětí se nakonec můžeme stát my všichni. Čili bude čím dál tím víc záležet na každém z nás, jak budeme vybavený na to poznat, která zpráva je falešná nebo ne. Neumím si to tak trošku úplně představit. Si přečtu zprávy a pak budu studovat, která je pravda, která ne. S tím bych mohl strávit s jednou zprávou několik dní, abych nakonec zjistil, že je falešná. K tomu máme problém s tou bezpečností, jak jste jistě zachytili. Tady třeba poslední hit, to se mi zdá velmi delikátní, že ukradli 250 tisíc adres předplatitelů nějakého porno, nějakých pornostránek, což je jako vyděračský materiál velmi výhodný. Ale to přihlašování na poštu, na maily a tak dále, všude vám doporučuji, abyste to zabezpečili. Tam je jeden vynikající požadavek, ten miluju, a všichni ty provozovatele vám řeknou, že pokud ho nedodržujete, tak vám nemůžou nic garantovat, že máte na každou takovou webovou službu používat jiné heslo. Takže máte-li třeba peníze v bance, nedej bože ve dvou, banka, pokud tam přijdete, tak vám dá hned 80 korun pokutu, že jste tam vůbec vešli a nevyřídili jste si to doma přes web, tak musíte mít na každou banku jiný heslo, tam ještě mají kontrolní piny, pokud možno, pak máte heslo teda na svoji poštu a měli byste mít na každou stránku, na kterou budete, jiný heslo, a pak máte ještě ty piny na ty karty a na to vám řeknou, nikdy to nemějte nikde napsaný. Jo. Neukládejte to nikdy na web. Teď já našel třeba stránku, kam si to můžete dát, pak jsem se dočet, že tahle ta služba byla vykradená kompletně. A stejně tak, jako když jsem se tam chtěl dostat a zapomněl jsem heslo téhle služby, kde mám všechny hesla, tak mi řekli, my jsme tak kvalitní služba, že nejsme schopni zjistit vaše heslo. A pak už jsem dostal panickou hrůzu, že bych si udělal takový obří diář, kam bych si napsal všechny hesla, všechny piny. Ale představil jsem si, že s tím celý dny chodím. Já bych se s tím bál i bejt doma, protože to můžou najít děti. Ale tak co s tím mám dělat? Kam to mám dát? A pak jsem si říkal, ne, tak se to musíš naučit. No ale tam hrozí jedna velmi nepříjemná věc. Pokud se naučím všechny piny, všechny svoje hesla, který bych měl každý 3 měsíce měnit, tomu si budu ověřovat, který zprávy jsou pravdivý a který prolhaný, přísahám a přiznávám, já už nic jiného nezvládnu.